Na to nebude nic velkého, je to dobrý. A musíme to co nejvíc tady do toho rohu. A tě stáhneme. Jsme Františku zátak tady. No, bude to tomu říkáte. To bude krása. To je to, že to je ono. To je ono.
druhou kolu. Ale řečníci, já vím, že se to jako nikdy nestane. Já bych tady jednou udělal. Tak to vidím, tak to vidím.